zásadě jsme se již ovšem dohodli. Nyní jde jenom o to, aby se teorie proměnila v praxi. Za prvé, vyklizování pohraničí začne 1. října. Obsazování převážně německého území německými vojsky po etapách začne taky 1. října. Za druhé, Velká Británie, Francie a Itálie zaručují Německu, že celé území bude vyklizeno do 10. října, aniž by bylo cokoliv ze stávajícího zařízení zničeno. Za třetí, základem pro lidové hlasování se stane ve smyslu memoranda modus sárského plebiscitu. Za čtvrté, modality vyklizení upřesní mezinárodní komise, ve které bude zastoupeno Německo, Anglie, Francie, Itálie a Československo. Za páté, sporná území budou až do plebiscitu obsazena mezinárodními silami. Definitivní hranice stanoví mezinárodní komise. Přijímám Dučeho návrh. Přivítal bych jen, kdyby mohl být přítomen československý zástupce, protože bez něho by se sotva dali přijmout požadované záruky. Doch die Versicherung der tschechischen Regierung interessieren mich überhaupt nicht. Hauptsache ist, sie dazu zu zwingen, unsere Vorschläge zu akzeptieren. Tschechen behaupten, sie könnten die Sudeten nicht räumen, solange sie nicht neue Befestigungen gebaut und sich nicht wirtschaftlich abgesichert haben. O tom nemůže být ani řeči. Žádám, aby se o tomto bodu vůbec nediskutovalo. Francouzská vláda prostě nestrpí, aby se Praha pokoušela o nějaké průtahy. Má ještě někdo dotaz? Rád bych ještě věděl, jak mám rozumět tomu, že z území nemá být odejná dobytek. Unsere Zeit ist zu schade, mit der in Lappalien vertan zu werden. Pánové, tady je text. Je nutno jej přijmout nebo odmítnout. Já už nemám mnoho času, můj vlak odjíždí po půlnoci. Ich kann nicht länger warten. Was geschieht, wenn die tschechische Regierung den Vorschlag der Großmächte nicht annimmt? Potom ji přinutíme. Die Mobilmachung wird nicht verkündet. Plán už je z větší části hotov. Je daleko horší než anglo-francouzské návrhy. Tady na mapě máte zakreslenou území, které se Německo hned obsadí. Prosím. Nemohli bychom znést námitky? Je to přece diktát. Něco, co je neplatné od samého začátku. Zločin. Pánové, nevíte, jak je situace pro západní velmoci těžká a jak opravdu obtížné je jednání s Hitlerem. Ovšem, kdybyste to nepřijali, znamenalo by to, že si to budete s Německem vyřizovat sami. Promiňte, pánové. Aber Hoffmann. Mit Daladier verstehe ich mich sehr gut. Er ist auch Frontkämpfer gewesen. Man kann daher vernünftig mit ihm reden. Lahopsej. Gratuliere. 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 Meine Herren, bitte ein Foto. Hoffmann. No, já bych zavolal odsouzeného, aby si přečetl rozsudek. Schrecklich. Ich habe lauter Nullen vor mir.
Zde máte dohodu, kterou jsme právě podepsali. Udělal jsem pro Československo, co jsem mohl. Předloží mi prezidentu Benešovi k rozhodnutí. Na odpověď se nečeká. Dohodu považujeme za přijatou. Tak tedy můžeme volit mezi vraždou a sebevraždou. Mír je zachráněn. A tím jsme zachránili Hitlera a jeho režim. Jménem prezidenta republiky, jakož i jménem své vlády prohlašuji, že se podrobujeme rozhodnutím, která byla učiněna v Mnichově, bez nás a proti nám. Pan Daladier vyslovuje nad tím upřímnou lítost. Pan ministerský předseda Chamberlain udělal pro vás vše, co mohl.